Zdravím vás, přátelé tělesných šťáv a pěkné alternativní písničky. Po týdnu jsme tu opět s prasečí 10minutovkou a kapelou Kabaret doktora Caligariho. Minulý týden jsme si na úvod vysvětlili, proč je Kabaret doktora Caligariho zcela výjimečnou kapelou. Poté nás Albert, kapelník souboru, vzal přímo do zkušebny a na závěr jsme si pustili pěknou písničku. Dnes si představíme dalšího člena kapely. Je jím Marie Mrtvá. Co říci o Marii? Marie má především problém s identitou. Jako malá začínala na Yamahách. Poté jako dospívající mladík přesedlal na Nordy. A teď, jako žena v rozpuku, pošilhává po hamoutkách. Dobrý. Pojďme se opět podívat za Albertem do zkušebny. Čau lidi, to jsem já, Albert z Kabaretu. Dneska si představíme dalšího člena a tím je klávesák Marie Mrtvá. Čau Marie. Zdravím tě, Alberte. Marie, jak se máš? Mám se velice dobře, děkuji za ptání. Marie, a klasická otázka, kde ses vzala v Kabaretu doktora Caligariho? Já jsem byl tady Albertem nalákán na ženy, absint a peníze, ale zatím nepřišlo nic. Nebojte se, já mu zase něco nakukám, ona to skočí a bude pokračovat. To se nebojím. Marie, taková otázka, co tě inspiruje v tvorbě? Inspiruje mě transcendentní pojetí Friedricha Nietzscheho. Zajímavý. Marie, můžeš nám předvést, jak to tak může vypadat? Není problém. Marie, děkuji, ukázka mi stačila, byla názorná. Takže tohle je Marie Mrtvá. Gilberte, předávám ti. Máš na Marii nějaké špekovité otázky? Můžeme? Tak, a já tady mám 2 otázky na Marii Mrtvou. První otázka bude moje, druhá otázka bude od diváků. Moje otázka zní: Marie, kolik je vám let a za použití jakého vzorce jste k onomu číslu dospěla? Kolik je vám let a jakým postupem, jakým výpočtem jste k onomu číslu dospěla? Děkuji.
Tato otázka je naprosto směšná, až legrační. Ano. Když si uvědomíme, že jsem vlastně dávno mrtvá, tak jako tato otázka postrádá veškerý smysl a svědčí o naprosté a totální neschopnosti a nepřipravenosti Gilberta. No, Gilberte, to je, Marie, názor na tebe. Haha, přeber si to, jak chceš a položí další otázku. Totální nepřipravenosti. Dobře, výborně. Tak, a já tady mám druhý dotaz, který pochází, jak jsem avizoval, od jednoho z našich diváků, konkrétně od divačky Terezy T. z Českého Brodu. A zní: Marie mrtvá, říká se o vás, že se bojíte černých kláves a proto hrajete na nástroj, který umožňuje snadnou fyzickou transpozici do C-dur. Marie, doufám, že rozumíte dotazu. Toto nařčení já kategoricky odmítám. Toto je jen sprostá pomluva, která je šířená Eduardem Exekutorem, aby zdiskreditoval to, že já jsem v této kapele hlavní tvůrčí osobnost a nejoblíbenější člen, zvláště u dámského publika. Takže to byl názor Marie mrtvé. Vy si to taky přeberte, jak chcete, Gilbert taky. A já se ho zeptám na poslední otázku. Marie, co pustíš divákům? Já pustím nejlepší song kabaretu doktora Caligariho, Hovezou. Takže Hovezou, teď, tady, vy, my, Gilbert, jedem. Doktore, když ti teď země lehká, nechť všichni svatí stelou ti lože. Zatímco zvládl, já tiše čekal. Až přijde čas a já zmocním se role,
Doktore, s Bohem a pozoruj z kanape. Jak teď já budu řídit ten kabaret? Teď se v tom zapřed, hovezou! Nohama napřed, hovezou! Je sváteční oděn, hovezou! Protože je po něm! Bude bráky doprovází lůzy dav. Vše to sleduje jeho vrah. Bude bráky doprovází lůzy dav. Že to sleduje jeho hovezou! To byla skladba s názvem Hovezou. Údajně nejlepší skladba alba, nejlepší skladba kabaretu doktora Caligariho. Hudba Marie Mrtvá, text taktéž. Příští týden si představíme dalšího člena kapely a tím bude Eduard Exekutor. Já se s vámi, přátelé, loučím. Za týden nashledanou.